Zdravím, že máme tady profesionály a příjemce mého kanálu, vítám vás u dalšího dílu z Team Fortress 2. A dneska si dáme control points. Jdeme na to, lidi. Ty vole nás nějak dávaj. Pojď sem. A je dole, tak jedem dál. Je tady jeden dobrý hráč, ty vole. Se mám vysoký ping, pořád jsem nevyřešil internet. Mně to nejde. Tady je. Bum. Je to z baterií. Tak, jdem, jo, že se říct, je tady nějaký dobrý hráč a hraje fakt dobře, ty vole, to bude nějaký. No, stři. Hele, lékárna, rychle. Nabí. A jdeme zabírat tady bot. Ten je úplně debil. Já jsem taky, ty vole, se nemůžu trefit. Vůbec mi to nejde, s tou brokovnicí je to úplně na hovno, budu to muset reklamovat. Tady jako na mě se saperem nebo co, ty vole? Tak, ty vole, neber mi lékárnu, ty kreténe. Já potřebuji 20 apek, ne? Ty král, takový kritik. Tak to bych nechtěl dostat. Bum. Deathringer. Jak se to jmenuje? Kde seš? Bum. Dobře se ho dal, ale nemusel jsem ho vystýlovat. Ne s náma. Tady byl nějaký hajzl. Tamhle, ten bude proti nám. Bum. Ono se za ty tiché chvilky. Bum, ten je můj. Dneska budeme rád jako skauti. Tak mohl bych použít i tohle. No, roztáčit tady tu tvoji, vole. Nebo běhá dokola. Kšašek, vole. Jo, běžím. A je to zabraný. Kde je? Ukaž se. A to byl on, ale pořád si myslím, že to je... Ty tady spáju jak... nasráno. Dobrý. Ale přežili jsme docela dlouho. Tak. A nevím. OK, ale změní zbraně tady ta... nevyhovuje. Když se sílu odhazuje, odhození způsobem pošle odfouknutím. Co tady mám dál? Tady ta TP pomalá. Sedapu. Zkusím tu short stop, nebo jak se jmenuje. Vím, že byla docela dobrá. Je taková rychlá, ale... No, uvidíme. Zkusíme to. Jdem. Ten je s náma, dobrý. Musím si dávat pozor na ty spáje, vole. To tady jak nasráno. Vidíte, to úplně křivý. Nebo jsem křivě já? Taky možnost. Tak kde je? Tamhle? No tak... Jak to není možný? OK, lidi, měním toto. Tohle si hodím zpátky, ale měním postavu. Mně to nejde ze skouta prostě. Bublinkovej Felis. Tady mě pěknou šálu. Jak se to vole, no. Vždycky nám to tady bublinkuje, vole, to je jak když si dáte horkou vanu, vole, nebo já nevím co. Už mě to začíná srát, ty spájové. Děláš si prdel. Ty vole. To je samý spáj tady to. Kolik mají lidí? No. Ty ve další, jaško si ne. Dva. Game Delol, OK, jdeme zabít všechny. Jo, zavři hubu. To byl sám s ním. Sorry, kámo, ale se není zavřít hubu. Zmátím tě, ty svině. Vole, to je nějaký, vole, se naspeedovaný, ale zase cukříček, vole, šňupal. Brm. Kde? Ano tě, ty svině. Ne! Ty vole. Já neumím prostě odfouknout tu raketu, když je takhle blízko mě, hele. Že kuchne, jo? Ne. Že jo, taky zkusil. Ne. To co? Dáme si snipe, no i když proti mě spájím.
Moment. Myslím, místo tohohle bych si dal Razorback. A tohle bych si dal tady tu. Já vím, že to dává malý damage, ale když... A dává to krvácení, to je dobrý. Jdeme na to, trošku jsem trénoval lidi, takže nebudu tak trapný, ale jenom trošku, jo, takže trapný budu pořád, ale ne tolik. Boom, no scope, ten je opět hovno, jsem zjistil. Já mám štít, takže mě kuchnou nemůže. Oh, musím jít na tu hlavu, jas. Boom. Doufám, že neměl Deathringer. Dobrý, těm, co nesvítí zbraň na kritik, tak jsou spájové, to je dobrá poznámka, je to hodně vidět. To se mění mapa. Yeah. Tak se aspoň něco pokecáme, díky, že jste se mnou lidi pořád. Píšete mi hezký komenty. A lajkujete videa dobře. Proto se snažím natáčet co nejvíc Team Fortress, protože vím, že byl nejsledovanější a dřív jsem ho nenatáčel a to byla velká chyba. Já si tady jenom zkontroluji, jestli natáčím. Super, všechno jede. Teď mi to nepojde nahodit zpátky do toho. Do hry, takže to nevadí. A proto natáčím TF-ko skoro každý den, nebo každý den. Já mám hodně práce ve škole, takže nemám moc čas na to natáčení. Ale nebojte. My se sem ty lidi doufám přijdou. Čekání a hráči. Úplně rychlý ty vole. Tohle má, půl jsme hráli minulý to, minulou hru, minulý video. Dobré, dobré, natáčíme zhruba 8 minut, jestli dobře počítám. Musím počkat na ty hráče, až se připojej. No, 5 vteřin. Ať je nějaká zábava, protože tohle nuda, ale jsem jak zhulenej. Tak. O, má pěknou vestu, kámo, si sehnal někde u toho u Bati, ne? Já vím, že Batě dělá boty, vole, ale on prostě dostal VIPčko a mohl si koupit vestu. No, prdavečky, vole, no to jsem dobrý, co? Tak, jdeme dál. Jo, to je tahle. Já už jsem myslel, že vyjdeme tam, jak je takový to vlakový nádraží, nebo jak to mám říct. Tak. Budeme pomalu hlížet, až přijde nějaká svině a ji ustřelím. Vole, už to tady bombarduje. Piu, je tam. Na. Pojď sem. Kde seš? Tam to musím dát hitku. Ne. Ty, jak mě mohl trefit za zdi, děláš si prdel? Co to je za hacky tohleto, ty vole? Co to je za hacky? Report. Ne, fuck, regulérně. To tady všechno vyházím, vole, na tom mým serveru zablokujím Facebooky, vole. mám rád, když mají děti říkají, že mám zablokovat Facebook. Máme 84 ping, to se lidi nevidí tak často. Fred má 570, to bych nechtěl, vole. Znám ten pocit, když máte 570 ping. Vole, odezvu. Máme na to nějaká hetka. Nic náma. Já jsem tě viděl, ty se vině. O, ještě že mě tak málo. Scouta nedám. Proč jiní skáčou dolů? No, zkusil jsem to. No, trefil jsem ho. jak můžu být takhle křivej? Rychle pryč. OK, vem si něco, vem si jiný kalibr. Zrovna vyšel z fitka. Sežral 10 čokolád. A sežral. A sežere za chvíli i jsem chtěl říct. Je to můj heavy. Tak se připrav, dělej, naběhni. A jdeme na to. Gečky. Oh. Jasně, baby. Iron Curtain. Ty vole, ten je nějaký zpomalený, ne? Jež. Oh, sandwich. Je tam i olivka. Já olivy nejím. Nemám je rád, co takový hnusný. Dostal jsem zranění. Dostal jsem ránu, ne zranění. To vůbec nefunguje, musím něco jiného. Co nemáme? No dobře, zkusím to spájet, trošku si vybavím. Mám jít na headko, no headshoty radši ne, co tohle, to je na hovno. Tady je dobrá.
Máme tohle, co tady máme za knife, jenom spicycle. Máme základní, detringera, nebo ne, já si dám tady kloky a jdeme na to. Jo, moment, to musím přepínat. Je, já si musím nastavit v pokročej. Takhle. Tak. Hele, spaj. Pojď sem. Tak hlavně nenápadně, jakože jsme jejich. Pojď, kuch! Nemůžu to. Ale to bude lidi, já jsem tajný špion 007, vole, James Bond. Jím to tady zahekuju, vyhekuju a zachráním celý svět. Co ty tady flušeš, bombičky? No, dělej, braň to, zabírej. Už jenom jeden bod, ty, já jsem třetí, mám 3 killy. Jo, já nevím, proč jsem nepoužil ty hodinky, tak takhle hodíme demomena. Jdeme. Tak, mě neviděli, úplně blbej. Ne! Ne, on si stál zrovna lékárničku, já jsem mu chtěl zastřelit pro něm málo, do prdele, vole, kurva práce. Stál jsem nějaký sprostej po ránu, no. Je teda 7 večer, ale to po ránu. Jdeme. Tak já už, mě vadí tady ty respawny, ty vole, to je 15 vteřin. Máš nějaký logi, kámo, nebo mám já? No, spíš mám já. Tak. Už jsem profík, už se umím zneviditelnit. Tak pojď. Oh yeah. Tak kde jste? Oh, hej doktor. Vy nám zabíraj. No, tak kde jste? Tady někoho slyším střílet? Musím uslyšet. Vypadá to, že jsou na našem bodě. A proč je tam? Je to náš? Jo, pravdě. Jsem s tebou, ty kreténos. Ty jsi mi ušpinil kabát, jsi mi rozsek, vole. Tak, jdeme nápadně. Má razorback, já budu muset zastřelit. Kam skočil? No, ty vole, všichni mi utíkají. Jo. Dobrý. Když budu tady, tak jsme v klidu. Ty vole. Já se bojím. Au. Zastřelím tě. Střílej, ty vole, pojď. Já zakra... ty vole. Až mi z toho zaskočilo. OK, jdem trošku pomoct týmu. I help you team. Nebo I help... Všeho máme něco, vemu medika. Já už ani nemám ty šipky, já jsem všechno snad prodal, nebo nevím. Vyléčím tě, tak, dobrý. Šipkuju tě. Debile. Jo, achievement. Pojď, vylečím tě, kámo, vylečím tě. Hezky zastřel, pojď. Tak, dobrý, lečím. Tak, dobrý. Jdeme pomalu v klidu. Víš, tak nám půjde u záda, jo, krevu nám záda. Já jsem nikam utek. Pomoc. Jo, dobrý, hýlu tě, neboj se, jsem... Tady péče, jo, jasně, medic, pohoda, easy. Pohoda, lustr, tam je to je spy! To musí být spy! Já to říkal! Ne, pojď. Ušipkuju tě, ty svině! rychle. Dobrý, mám tě. Jo, díky kámo, dělali jsme s kámošem kombo, jo, pojď. Mi to jde. No jdi ven! No healu jo! Ty vole, to je úplně debil. Teď jsem ho zachránil jsem mu prdel. Jo, ty vole, já se snažím, nemám vole 1000. Zase spy!
Dobrý. Už mám Imber! Nabijeme. Jo jo, healuj tě. Honička. Pojď. I have Imber. Pojde. Vy něco, zapínám to. Zapnul jsem to, tady je, vole. Ono se to zruší, když to vyměním. Jaro, když to funguje. Kombo bombo. Tu. Pojď sem. Šmejde. Co to bylo? Tady. Jdu naproti. Pojď sem. Jsem doma je zabiják spájů. Jo. Medic, jdu na to. Mě bojový medic. Za tebou. Tady bude. Aha. Dobrý, je náš. Tady vyhýlu našeho. Tak, pojď. Pohodě, když mi to tak jde, nemůžu to ukončit. Tak. Tímto si myslím, že by to pro tento díl všechno mohlo stačit. Doufám, že se vám líbila hra z Amerika. Ty ostatní hry byly na hovno, ale tohle myslím, že se mi povedlo. A u příštího dílu se zase mějte. Ahoj.